Strana 49, která je nadepsána zlomky, obsahuje ještě jeden žlutý rámeček, o čem pak je. Zlomky se stejným jmenovatelem sčítáme a odčítáme tak, že čitatele sečteme nebo oddečteme a jmenovatele opíšeme. Tak co je pro nás důležité? Se stejným jmenovatelem a potom čitatele sečteme nebo odečteme a jmenovatele opíšeme. Tak, podíváme se tady na to sčítání. Zkontrolujeme, zda jsou stejné jmenovatele. Čtvrtiny, čtvrtiny, výborně. Takže jedna čtvrtina, to je tato část. Jedna část ze čtyř plus dvě čtvrtiny, to jsou tyto části. Čili když je chci sečíst, jednu čtvrtinu plus dvě čtvrtiny, opíšu čtvrtiny, čili ty. Jmenovatele 1 plus 2 rovná se 3. 3 čtvrtiny je výsledek příkladu 1 čtvrtina plus 2 čtvrtiny. Odčítání. Nejdříve zkontroluji stejného jmenovatele. Ano, výborně. 3 čtvrtiny, 1, 2, 3 čtvrtiny máme minus 1 čtvrtinu, minus 1 část ze 4. Výborně, takže Jmenovatele opíšeme. 3 minus 1 rovná se 2, 3 čtvrtiny minus 1 čtvrtina rovná se 2 čtvrtiny. To byla ukázka sčítání a odčítání zlomku se stejným jmenovatelem. A jdeme na třetí cvičení. Zadání vypočítejte. Tak jo. 1 devítina plus 5 devítin. Jmenovatel je stejný. 1 plus 5 rovná se 6 devítin. 8 13 minus 5 13. Jmenovatel je stejný. 8 minus 5 rovná se 3. Opisují jmenovatele 13. 3 7 sedminy plus 1 sedmina. Jmenovatel stejný. 3 plus 1 rovná se 4. Opisují jmenovatele sedminy. Tak, teď vy sami. 3 desetiny plus 7 desetin. Rovná se 10 deset desetin. To bych mohl zapsat jako rovná se 1, 10 částí z 10. Další. Čtěte. Ano, 6 sedmin minus 2 sedminy. Rovná se 5 sedmin. Je lomenostem setiny. To sečte setiny, jo? Takže 2 setiny plus 40 setin. 42 setin. Tak, podíváme se na řešení. Výborně. No a tady to zkusíte sami, jo? Na chvilku si přerušte video a zapište si na papír výsledky. Tak, hotovo. Tak se podíváme na řešení. 59 setin minus 37 setin rovná se 19 setin. Juj. Tohle jste uměli přečíst. 29 3 plus 19 3 uh, rovná se 48 3 86 90 minus 59 uh, 90 rovná se 27 90. A 69 80 minus 32 80 rovná se 37 80. Paráda. Jenom tady si nejsem úplně jistý, jestli jsem to řekl dobře.